Jede Macinka v Dodge Ram na hrad, za ním jedou skandály, jeden za druhým vřad. Klimatická krize, ta už prý není, protože pan ministr tak rozhodl v první vteřině. Jede Macinka, boří přírodu jak taková lavinka. Kam to jede dál? Celou republiku by nejradši rozjezdil a vzdál. Jede Macinka z Klausova hnízda, 17 let u Václava, teď má vlastní křesla, tykač sype miliony, uhlí voní krásně, Fabičovič platí stranu, zruší šťastně. Jede Macinka, bozí přírodu jak taková lavinka. Kam to jede dál? Sponzorům to slouží a přírodu si vzal. Jede Macinka, v noci píše zprávy panu prezidentovi. A jsou trochy drsný. Dej mi Turka na resort, nebo spálím mosty způsobem, co v učebnicích bude stát jak ostří. Jede Macinka, vydírá jak správná politická inka. SMSky z noci, to je naše vláda, to je demokracie. Jede Macinka, sekci klimatu zrušil, holuba vyhodil a odbory mu sušil. Nová zelená úsporám, podpis nedám, bratři, 4000 rodin, ať si počkaj na Velikonoce patří. Jede Macinka, škrtá lidi z resortu, jak taková stříhanka. Kdo tu zbyde z nás? Jen pár věrných šéfů a ten Dodge Ram zas jede Macinka, duhu zve teroristy, vědce ignoruje. To jsou všechno alarmisti. 500 profesorů píše, tohle přece nejde. Macinka si nasedne a v tom Ramu zase jede. Jede Macinka, 500 vědců křičí, ale on je hluchá stěna branka. Kdo ho zastaví? 35 000 podpisů a on se jenom baví. Jede Macinka, Turka brání všude, hákovej kříž na přilbě. Pseudoproblém to bude. Tarava nás v Bruselu zastoupí za něj, Slovák řídí české zájmy, to je fakt jak ze sna. Hej! Jede Macinka, 2 resorty najednou, co za to mašinka? Ignoruje hrad, ignoruje ústavu a přesto sedí rád. Jede Macinka, jede Macinka, ale my jsme koleje a těm se nevyhne ta mašinka. Ha!